Nastup, Hubere. Bill Trimandus. Kamarád Bill. Rovnou dozad. Viděl jsi to. Tak co, kamaráde Hubere? Máš problémy s Číňany? Ani v nejmenším. Musel si splést osobu. Nezapomeň, že pro ně jsme všichni stejní. You got a point here, motherfucker. A co to bylo? CIA se zajímá o Jižní Ameriku? Ach, ten Huber. Pořád nějaká sranda. What a joke. You stupid son of a bitch. To je strašný vedro. Dost srandy. Proč jsi mě sledoval? To řekni ty. Co tady děláš, bastarde? Co chystáš? Mám jen prázdniny, nic nechystám. Come on, cut a crap. Já tě znám, Hubere. Když si tady ty, něco je ve vzduchu. Věř mi nebo ne, jsem to kvůli ženským. Je pravda, co se o Brazilkách říká? Jak chceš. My ass licking cocksucker motherfucker son of a bitch. Here you are, shithead. Díky, kámo. Tady máš. Jestli se ti snad vrátí paměť, ozvi se. Zavolám Bille, když bude cestovka zavřená. Shut up. Kiss my ass. Jasně, ozvu se. Díky za odvoz.